Zdravím všechny Pokémonové šilence, jmenuji Houbičkáře, já vás vidím dalšího Pixelmon Kalos Adventure společně s Matýskem a Fajerem. Čus. A dneska nás bude čekat další město, do kterého právě teďka půjdeme. Půjdeme, nepojedeme, Matýsku. Mě bojí nohy. Zahoď to kolo. To je úplně jedno, teď na kole šlapeš, tam taky používáš přece nohy, ne? Ale sedím. No to je vedlejší, to je vedlejší. Každopádně, mimochodem, než půjdeme, tak já bych chtěl říct, že v době tohoto natáčení, tak já už jsem to klukům říkal, tak dneska budou padat hvězdy a já si moc budu přát, aby Matýsek aspoň jednou došel včas na natáčení. Reálně jsme se domlouvali na 15. hodinu, abyste pochopili, tak ono je zrovna 19.30, my jsme se domlouvali na 15. hodinu, ale včera. Ale včerejšek, tak já si myslím, že můžeme jít na tohle. Hoši, jdeme, kde zase Matej, kam se zase ztratil? Ježiši Kristovanho. Okay. Vítejte v novém městě, tak prvně asi by to chtělo jít do pokémonského střediska, abychom se tady že, uložili a vyhýlovali samozřejmě, nějaký ten heal, že potřebujeme. Máte zde první do obchodu, aha, nepotřebuje healit očividně. Nezapomeň, máte si, že mi něco dlužíš ještě pořád. Co mu zase dlužíš? Ne. Za minulý Gmail jsem mi zebral všechny revivy. Počkej, ale Thunder Wave to nepotřebuju, tak ničemu to prodám. Můžeš se koupit. Já přemýšlím, jestli si nám koupit nějaký healy, počkej moment, mám nějaký healy ještě, healy mám dost, pokébaly nemám moc. Pokébaly by to chtělo nějaký, třeba ultrabaly nebo greatbaly, kdybychom něco chtěli ještě chytat. Hej, já na ní nemůžu kliknout! Fire! Jo, dobrý. Co je? Jsi měl ukrát. Jo, jasně. Tak, počkej, hele, já si koupím tady nějaký Great Bally, 16 by mohlo stačit. A počkej, jak ještě jsem se nekoukl s revivama, mám jít jeden, no tak to si ještě určitě koupím taky další revivy. Já si je dokoupím. Tak, výborně, co jsi mu dal? Revivy. Aha, jo, to je pravda, od minule. To bylo, no. Ok, já se chci kouknout. Hej, já tady fakt mám Eevee, ty vole, já jsem na ní úplně zapomněl. Natura Milk, no tak to si potom kouknu, jakýho potom... Já mám Kadabrio, mám tam Firefetch'e, Beedrill'a, Snorlax'e, Machoke'a. Ale, co jsi ty chtěl, jakýho toho horalce jsi chtěl? No, on chtěl toho. Chlapa? No. Tak já ti ho dám. Pojď hele, za mnou. Já mám ženskou. Pojď za mnou, hele. Ty chceš Gelejda, takže potřebuješ ralce chlapa a já ho tady mám naštěstí. Takže dej ready. A trade. Co jsi mi dal? Tak, ty máš teďka vlastně ralce chlapa. Mhm. Který ho vyvineš na Kidliu a pak mu dáš Downstone, mám pocit. Jo. Jo? Víme? A Downstone bychom měli všechny mít, takže dobrý. Jako vážně jsem dostal znovu payback? Jaký payback? Témko payback. Jo, payback! Počkej, a kolik to dává vůbec? 50 power? To bych možná mohl dát třeba tomuhle. Aha, tak ten to neumí. Tak, tomuhle? Ten to taky neumí. Tomuhle? Ten to taky neumí. Sakra, umí to kde někdo? Neumí? A neumí. Počkej, ale payback já myslel, že nemáme? To jsme ještě nikdy neměli, tak jak znova? Return nepotřebuju, ten prodám. Full swipe, ten bych docela potřeboval. Ten když tak potom vyměním. OK. Takže... Shadow Claw. Já tady prodám Returned, ten nepotřebuju, ale Full Swipe bych potřeboval na nějakého Pokémona dát, ale na koho?
Já se potom musím kouknout nějaký témka, bych chtěl. Co Gloom, ten by mohl mít full swipe. Ne, ten se to nemí naučit. Frogadier. Taky ne. Mateš, víš, že to si mohl můžeš. Víš, že tohle můžeš prodat i témka. Máme to tady. Nemůžu, zkoušel jsem to. Tak, můžeš. Některý můžeš, některý ne. Takhle to je. Tak, já si myslím, že můžeme asi jít, hoši. Já mám všechno, vy máte určitě taky všechno, takže jdeme dále. A tady bychom měli... Ježiši, zase čekají na mě. Co bychom tady měli dělat? No, přemýšlím. Co bychom... A! Počkej, tady něco bylo. Jo, tady ten týpek, Team Flare. Ho! Zmizel. Tak. Počkej, Town of Stones, Town of Stones. Počkej, co? To, tohle to je Town of, of Stones. A... to je celá kamenitý. No jasně, a já nevím, jestli tady vůbec něco máme dělat teďka, actually. Já jsem se zase nepodíval prostě na internet, co máme dělat. Počkej, tady je nějaký týpek. Nic. Nic není asi očividně. No tak asi jdeme na další roundu, tady vypadá, že nic nebude zatím. Tady budeme, jakoby tady bude něco, ale až někde dál prostě, jakoby někde dál, jakoby v budoucnu tady budeme dělat hodně věcí, ale teď tady vlastně nebudeme dělat vůbec nic. Hej, on má kolo, já chci taky kolo. Rychlej hajzlík. On má ta holka. Jaká holka? Kdo? Tady máš nějakou holku? Počkej. Máme problém. Come to hotel? Jaký problém zase? No, tady docela bitka. Jak bitka? No, pojď se podívat. Ok, už jsem tu. Nás nepustí. Tak ne. Musíme do nějakého prej hotelu. Musíme projít do hotelu. To je tohleto, ne? No mělo by to být asi tohle vlevo, jakoby tady to. Tady to velký, žlutý, nevím co. Můžeme se tam jít podívat. Zase na kole, ty vole. Protože mi utíkáte, takže... Jo, tohle by měl být hotel. A... Jen. Dáte mi něco, hoši? Nedáte. Vy nám ji kašlete. Šestdešku. Tady je nějaký týpek, hele, to bude on, to bude podle mě on. Tady, nebo ona. Row 10, didn't you, same bigger stones. 3 fillet more mile, but blah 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 blah. Jo. Že tam mi nic neřekla moc. Kam jste se šli? Nahoře. Nahoru. A co tam máte? Pošle postala. Máte tady něco? Něco special? Ne, jsme si tady vozili postala. Tak, já jsem s ní pokecal, ale moc mi toho teda neřekla, actually. Fajne, ty umíš anglicky, pokecej si s ní. Musíme si kouknout na ty velký stony, mám pocit. Nějaký kameník. Že jo, Fire? Jo. Ale počkej, kam šel vůbec ten ten člověk? No to já nevím. Počkej, ten šel tady doleva. Tady doprava, okolo. A tady dozadu, ne? Jo, tady dozadu totiž. Jo, to je ono. To je ta cesta, kterou jsme se měli. Já jsem úplně to zapomněl. Ahoj. Hear this. Pip squeak, co to znamená? Team Flare is gonna use stones on road 10. Fantastic treasure, cože? In this world, power, blah, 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 fire. Dobré, ale jedeme dál. Čau, fire. Počkejte, já jsem... Serina. Někde je Serina. Nevidím Serinu. A to ona je tam. Tak jedeme za Serinou. Ne. Kde máme Serinu? Já, Serina. Tady jsi. Tady je Serina. To není Sirena. Proč říkáš Sirena? Teď je to Serina. Ježíš Maria. Tak.
Ještě něco? Já si chci podívat tady, jestli semka můžeme nebo ne. Totiž nemůžeme. Tady ještě nemůžeme. Zatím mám pocit, jo. Tady ještě nemůžeme, takže teďka se vlastně, jak se opukuje to kolo. Ty vole, to je dobrý. Pojď, na druhou stranu, okolo. Máte spod, dělej, jedem. Kam? No pojď. No kde jste? Teď jsem vedle tebe. Teď já jsem úplně někde jinde. On se teleportoval. Say what? On byl na jednom místě a pak se teleportoval. Právě. Mateš, kde seš? Hele, já jsem... No, kde jsi? U brány. Road 10 už je otevřená. No, teď jo, už můžeme jít. Už jsme tady to vyřešili, že jo? Tak bych slyšel nějaký cinkot. Ha! Lucario! Jo! Tady ta týpka s Lucariem. My s ní budeme bojovat. Ale... Já nemám ale tady čeho Pokémona, to je v hajzlu. Tak, počkej. Bych mohl použít... musím tak počkat na Bertu. Má Lucaria, takže já bych mohl použít Charmelona. Lucario je i železný typ, to je pravda. Tak čup. A jo. To by to trvá, letající útok používej. Nebo fire. No. Nebo fire útok, taky možnost. Ona tě ho nějak poráží. Cože? Ne. Tak dělej něco. Haló? Kdo s ním teď? A já už. Já pořád s ním bojuju. Dovoda má dva, že jo? To je pravda. No. Tak to si počkáme ještě chvilku. Komerční přestávka. Tak teď já. Mami. Fire Fang. Haló, na co čekám? A Void, aha, on uhnul, cože? OK, zbývá málo. Ty vole, může... No, hurá, cípnul. Tak, teďka ten druhej blb. Hotovo, easy. Úplně easy. Moonlight to nechci. No prdele. Dobře, nebylo to úplně easy, ty vole, dostal celkem počuní. 7 mápek mi zbylo. Jejda, to jsem nechtěl. Já to docela dávám. Jo, já taky. Teď jo, pohoda. Tak. Tak už, dělej. No máš break sena na 34. levelu, se nediv. Že ho dáváš, že ji dáváš. Hotovo? Asi jo, tak můžeme jít. Jenom píše, že se uvidíme v tom. Gymu, ano, protože další gym máme klidně proti sobě. Tak a tady... Ale tady je další foto. Jo, ale fotku fakt nechci jako. Ale možná bych se podíval, jestli... Ne, není tady asi nic. Kluci, mě to tam nechce pustit. Kam tě to nechce pustit? Ještě s ní nedokázal. Ale by... Už jsem tady. Tak, co to je? Solosis. To je psychický duch, nevím teďka vůbec, ale podařilo se to jako nic. Hele, a mimochodem Frogadier se mi za chvilku vyvine, už bývá jenom jeden level u něj. Což je parádičko. A já by... OK. A Charmelonovi chybí 5 levelů, koukám. A já bych potřeboval... Hlavně toho Charmelona, aby se mi vyvinul do toho gymu. Tak, co tu máme? Další týpek. Mien Fu. Bom. On to přežil. OK. To bych nečekal. Quick attack. Bom, dobrý. Bylo jednoduchý. To celkem jednoduchý fighty toto ještě. Tady koukám, že budeme mít samý fight jakoby Pokémony proti sobě, ale můžeme tady najít i Nidorina a Nidorino. No proto, já musím si myslet, že ti ho zabije. Já přemýšlím, že bych si chytil Nidorinu. Chytíme si Nidorinu.
tady máme Great Ball. Pojď mi, Gregorino. OK, tak ne. Tak moment, použiju ten false swipe, který jsem si tam teďka dal nově. Aha, ono to nebere nic. To je dobrý, jo. Tak Ember. To už je lepší. To ne. Ale jo, co poděláš? To je strašná doba, ty vole, tady, ten, tady ty fighty. Já se chytím tady Stylewheel. Tak. Luxury, proč jsem pochyl Luxury Ball? Já jsem blbec. Dobrý, nechytlo se. Do Luxury Ballu, ok, tak já se vezmu... Waiting. Ne, dobrý, už jsem salak. Great Ball. Můžeš už házet, tyjo, to je nějaký dlouhý tady to, ale kdo má tak dlouhý připojení? To bude asi to moje. Tak, výborně, já mám teda hotovo. Já v podstatě nepotřebuju letajícího Pokémona, když nad tím tak přemýšlím, protože mám Charmeleon, a to je vlastně pravda. Já jsem si chytil tady Stylewheel. No, teď jo. Teď jo, pohodě, chytej. Počkej, já myslel, že už máš toho Fletchlingera, jako má Fire. Nemám. Aha. Jo, to jsme si vlastně chytali jen my dva, pravda. Já už na to úplně zapomínám. Co? Ne, nic. Tak, tady máme Soaky a Troty. A mimochodem taky tady je to, Pokéball loot. Pokéball. Rock Polish, no tak to je úplně k ničemu. To ti akorát zvyšuje, to ti akorát zvyšuje... staty, jakoby defensaty. Prodám akorát, to je úplně zbytečný. Tak. Já, taky. Co děláš, Fire? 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 Co pa? Co děláš? Incoming call, select holocast. Aha! Oh! Say what? Oh, Sycamore! Ty vole, to vypadá divně. Mates, kde seš? Matesi! Vrať se! Počkej. Dělej! Rychle, nech to zmizí. Koukej. Já to vidím. Ne, to frčit, já už fajtím. OK, Machoke. OK, nějaký silnější Machoke tohleto. Nebojujete. Tak, dobrý. A druhý, ano, Mr. Mime. Tyva, bylo tak, že já budu mít teďka více problémů. Oh, málem umřel, no to ne. OK, Alakazama beru. Tady beru Alakazama asi, no. Zkusíme. Confusion. Nič moč, kámo. Psybeam, bom, nic. Tak nic. Co to je? No, už to máš taky. To je Profesor Sycamore, nepoznáváš? Nechci ho, jde pič. Staty, Moves. 70, 65, 50. OK. Tak, já se jdu vyhýlit zase hoši. Seed Bomb! Nice, konečně jiný to. Cože? Seed Bomb? To je dobrý. Mm-hmm. To je dobrý, mám pocit. Tak, dobrý. A Water Pulse, konečně na mého... Tady nějaký ještě týpek. Nic. Tady jsou schody do neba. Už tam běžím, už běžím. A jdu si pro teba. I'm coming. I'm coming home, I'm coming home. Yesterday I'm coming home. Jo, tady potřebuješ mít nějakýho ptáka. Jo, letajícího Pokémona, přesně tak, no. Thunderstone. Fakt, kde? Tady.
Thunderstone is good. To je na Pikachu, ne? Jo, můžu si vyvinout Pikachu. Ale nedělej to. On už se pak nenaučí žádný další útoky. Takže nejlepší, fakt jako s Pikachuem, levelit, dokud můžeš. A jakmile se naučí třeba jakmile se naučí Thunderbolt, až se naučí Thunderbolt, tak ho vyvin. To mám. Cože? Počkej, já se musím kouknout na internet. Já se musím fakt kouknout na internet. Kdy se má vyvíjet a kdy ne. Co máš za level Pikachua? 29. Aha. Tak teď nevím, no. Teď nevím, upřímně. OK, čeká nás Coflection Cave Ahead. Mějme to. Tak to vypadá. Můj bože. To vypadá jako, že můj bože. Tak tuhle sukejvku já miluju. Normálně moje nejoblíbenější barvy zde jsou. Modrá a černá. Modrá a černá, ty vole, moje nejoblíbenější barvy. Můj bože, to je prostě moje kejvka toto. Vypadá fakt mega pěkně. Kámo, já se jdu evolvnout Frogadíra, já už to vidím dneska. Dneska bude prostě evolv Frogadíra, let's go. No tak. Jo? Je to tam? Pánové, pojďte sem. Připravte jo, se. Nevidíme. Připravte se na Evolve Frogadíra. 3, 2, 1, let's go. Já to nevidím. Proč to nevidím? Mě se bugla kamera. Tak to je pravý. Nejde to. Když se ti bugne kamera, tak to nejde. Okej, co tady máme, večkej, co nepotřebuju. Quick attack. Ten Gary Ninja, what the fuck? Kámo, ten je obří! Můj bože! Tak to je mega! Matez, kde seš, tohle musíš vidět. Počkej, co jsi říkal, že potřebuji na Pikachu za útok? Thunderbolt, já mám Thundershock a Electroball. No tak Thunderbolt až budeš mít právě. Matez! Čum na to! Já to viděl. Ale jak je to obří! Můj bože! No to je šílenost! Ježišmarja. Tak pojď, já se tě chytím. Ty vole! Já chytám! Proč chytáš mistra Majma? Ten je slabý. Já nevím, kudy mám jít. Haló? Ty jsi tam do ní spadl? Ne, ty jsi tam do ní spadl. No právě, že ne. Já tady pokybal, mám pokybal. Nestbal. Nestbal, nice. To už zase volá? Hezký, ne. To je udělaný jako zrcadlo. Aha, tak to je hezký. To je hustý. To je jako zrcadlo. To má vypadat. No jako kdyby to, ale taky mi kdyby to bylo tohleto. No jasně, jo. Vypadá to hrozně dobře. Ale. Ty vago, tyhle ty jsem včera na tom. Další pokeball. No u gameu tohleto. Revive berem. Kde staneš to pokeball? Tam kam jdeš a pak tam vzadu. Si já mi srandu ty tam. Ale Mopet. To měli rekarky. Maria Wobafet. Ježiši, to... Tam tudy. Ježiši. Matez. No. Tam tudy. No, jo. A ty schody. Do prčic! Teď jsem na to spadnul, hele, Já mám ten Water Shuriken, takže paráda, ty vole. To je pecka, ty ve Water Shuriken. Clip away. OK. 65, 60, 50. A nechci clip away, tak ničemu. Teďka budu expit chtít Charmeleona, ale... Ale jo, dám ho dopředu. Dám si jako prvního. Kudy mám vůbec jít? Tady. A co je tady? Nic tam není. Tady něco musí být. Nic. Já jsem to očítoval!
Ahoj, Mates. Ahoj. Ne, tudy ne, tudy ne, tudy ne, pojď. Hele, nedělej to, nedělej to, nedělej to, nechoď tam. Tam se ještě dostaneme, podle mě, tam se ještě podle mě dostaneme. Když půjdem tudy. A nebo taky. Kolem toho Wobbuffeta. Krucinál. Krucipísek. Ty, on je nějaký silnej. Já Ježiš, nevím. Kam jsem skočil. Já jsem skočil tam, kde by neměl. Já jsem šel do akčního. On mi ho porazí. Kámo, to si děláš srandu. Co? Wobbuffet 22. level mi porazil Charmandra, vole, Charmeleona 31. level. Tak co to je? Co to je za blbost? Trot. Nebo troch. Je hodně silný, to je hodně silný, no. Ani ne. A co zase, ty vole, ty, co zase děláš, fajere? Ha? Let's go! Matesovi se vyvíjí něco? Jo. A co? Breaksen? Nevím. Oba. Oh, koukám Fajerovi taky. Se tady vyvíjí krásný chestnut. Spike shield, nevím, jestli je dobrý. Takže už máme vyvinutý, všichni máme... A Ralt se ti vyvíjí. Mate si. To je pěkný. To teda je. Takže můžu, takže ne. Já vidím Brexy. Jo, ale Ralt saky. Tak, ale počkej. Burst. Tam dám určitě. Flame burst. Vydržte chvilku, já tady zápasím jenom. Ale aspoň mám už ty životy, které potřebuju aspoň na toho. A Ralc by se ti taky měl vyvinout, ne? Tak vyvíjí se mu. Jo, vyvíjí. Dobrý. Ale jsi ho zrušil? Co zrušil? Mně se to zrušilo celo, mně se to ani neukazuje, se vyvíjí. No teď, tak musíš tady dát znovu level, no, potom teda. Tak musíš dát re... Počkej, nehodil si teďka HP up na Pikachu a... No ne. Teď já hrozně blbosti. Nemá někdo heal? Měl si skoupit, no. Hele, tady něco máme ještě, tady budou podle mě nějaký fighty. Sableye, tady spavnuje taky. Je to good poky. Tady máme pokeball, ne, si vemu. Fakt nemá někdo healy. Moonstone! Jaký? Nice, máme Moonstone. Tak nic. Jaký? Já nevím, jakýkoliv. Tak nic, prej. Pojď sem, Matez. Házím ti do rolu. Ble. Tak jeden dole. Nuzzle. To nechci tak ničemu. Boom. Ještě jednou. Bum. Dobrý. Co máš? Helioptile. To mám taky. Jo. Je to dobrý, no. Moonstone. A je dole. Easy. Tady se dají dolů. A tamhle nahoru. Mám jít nahoru nebo dolů? Počkej, na nás. Já nevím, co mám jít nahoru nebo dolů. Kdy máme, ty vole, už docela dlouho natáčíme. Ale ta mapa je fakt obrovská, ty on se to nezdá. Ne, tohle nepotřebuju. Ty kráso. Ale tricky. OK, já si myslím, že tady budeme ještě hodně dlouho fajtit, takže si myslím, že to pro dnešek asi ukončíme tady. Yes. Už stejně natáčíme půl hodiny, takže to bohatě stačí a... No, jeskyní se nějak dostaneme dál a uvidíme se asi až zase příště. Krásně jsme si vyvinuli naše
startery porádné a tím se pro dnešek asi loučíme, pokud se vám líbilo, budu rád, když hodíte like. A když se tam uvidíme příště tady u dalšího streamu, či videa, či telefonu, mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím čus. Čus.